Tradičně se nám podařil první poločas, kdy jsme koncentrovaní na hru, hráčky využili taktické pokyny a po mírné pochvale se nám stane to, že mají pocit, že když jsme v druhé půlce nemůže nic stát, že se soupeř nezlepší nebo že nepřizpůsobí naší hře a podle toho to vypadalo v celém druhém poločase. Tristní výkon v obraně ve třetí čtvrtce, kdy jsme dostali téměř 30 bodů, což jsme dostali za celou první půli. Jsem zklamaný z výkonu v obraně a některé hráči se budou muset zamyslet nad tím, jako jak ty vlastně vůbec bránit a jak ty hrát. Tak určitě zvýšený prostředí v druhém poločase, protože první myslím, že nebyla tak špatná sice obrana, ale v útočné fázi jsme neproměnili dost jasný hlubým protiútoku a pak si myslím, že bojovnost pod košem, že útočný doskok bylo pro první poločase tak mizerný. Ale v druhém poločase se zvedlo úsilí, hráli jsme hodně protiútok, vlastně do hry se zapojilo všech 9 hráček, který se výrazně v hodově posadilo, takže myslím, že tam jsme byli v tom druhém poločase o 3 lepší.